V dnešním videu jsem sledoval zamilovaný Brookhaven pár 24 hodin. Při sledování jsem využíval různý kreativní schovky a to, co jsem zjistil na konci, je fakt šílený. Sledujte do konce. Tak jo lidi, tomuhle normálně neuvěříte, ale koukejte, co jsem našel. Jaký barák a tady bydlí Romeo a Julie. Zdá se mi to, nebo tady bude nějaký Brookhaven pár? Pokud jo, tak si myslím, že tohle bude úplně geniální nápad na video, je pořádně sledovat a uvidíme, co budou dělat. Takže uděláme takovou první nenápadnou věc. Tak, vybereme si tady barák hned naproti. Jo, třeba tenhle, to je fakt úplně jedno. Vezmeme si dalekohled, tak, a můžeme trošku jakoby sledovat, co tam u sebe dělají. Hele, to je taková první věc, nebudeme zatím k nim vůbec chodit a podíváme se, co tam u sebe dělají. Vidíte to lidi? To je normálně pár Romeo a Julie, jak se sami jmenujou. Oni tam normálně tančí. Ok, tohle je dost zajímavý. Vidíte, oni tančí stejný taneček. To je, jak kdyby tančili nějaký TikTok tanečky, oni jsou úplně zamilovaní do sebe. Ježiši, vidíte to, co já? Proč dávají emote 6-7? Ok, a dávají si srdíčka. Tak jo lidi, tohle je extrém. Oni si tam normálně dávají nějaký srdíčkový emoty. Ok, já si myslím, že takhle prohlížení z baráků stačilo a mohli bychom si tam tajně nějak k ním dostat, ale jak to uděláme? Tak jo, zase platí pravidlo, pokud mě uvidí a dostanu ban, tak video končí. Musím si tedy dávat extrémní pozor, aby mě neviděli, vymýšlet kreativní schovky, aby si mě nevšimli a zkusit zjistit od nich co nejvíc informací. Tak jo lidi, já už jsem u jejich baráku, musím mluvit hodně potichu, jinak by mě mohli slyšet, protože já už je teďka nejspíš taky uslyším a musím vymyslet nějaký plán, jak se dostanu dovnitř. Co Julie, chceš vyfotit nějaké fotky? Jo, 50 třeba. Tak povazuj. Něco? No taky jsem něco slyšel. Tak já to omrknout, zůstaň tady, lásko. Sakra lidi, Dobře. musím něco vymyslet, rychle. Dobrý, jsem schovaný. Hele, lásko, je otevřená garáž. Lidi, to ne. Já radši i zamču. Dobře, já to tady jenom odbrknu, jo? Tady nic nevidím. Jdem do tajné místnosti, radši. Dobře, tak pojď. Lidi, tak tohle byl málem konec, oni mě málem viděli a mají nějakou tajnou místnost. Tak jo, já musím najít nějakou jinou schovku, než mě znova najdou. Tak jo, rychle jdu někam, rychle. Tak jo, třeba tady do vody, hop. Hele, lásko, taky jsi něco slyšela zase. Jo, slyšela. Ale asi se ti to zdálo, nebo asi mě, nevím. Lásko, zůstaň tady, jo, já to jdu omrknout, nechci, aby se ti něco stalo. Dobře. Hele, tak tady v obýváku nikdo není. Pokojích taky ne. Slyšel jsem vodu, tak se kouknu do bazénu. A nikoho nevidím. Dobře. Lásko, nechceš jít radši pro jistotu do skryté místnosti, aby nás nenašli? Jo, radši jo. Tady nejsem v bezpečí asi. Tak jo, jdeme tam, jdeme tam. Rychle pryč, rychle pryč. Lidi, viděli jste to, co já? Oni mají nějakou tajnou místnost. Hned v bazénu, hned pár metrů ode mě, kde jsem byl já. Nevím, jak se tam dostali, jestli na to něco budu potřebovat. Ale mají nějakou tajnou místnost a mě fakt zajímá, co v té tajné místnosti mají. Jelikož já jsem v této čtvrti novej, postavil jsem si barák teprve tady tuhle noc, tak bych mohl trochu využít situaci a zeptat se tady sousedky, která už tady bydlí delší dobu. A je hnedka moje sousedka, že jo, protože bydlí vedle mě. Zkusím se jí zeptat na něco. Tak jo, lidi, jdu zazvonit na sousedku. Zrovna ji tady vidím. Tady je. Dobrý den, co potřebujete? Ty jo, ahoj sousedko, hele, já bych potřeboval vyřešit jednu situaci. Já jsem teď tady novej, mám tady novej barák tuhle noc a koukám se, že tady je nějaká Romeo a Julie, co to sakra znamená? Řekneš mě o ní něco? Ano, já už tady bydlím třeba půl roku a oni se přestěhovali třeba před měsícem a dělají tady docela fakt jakože divné věci. No a co znamená jako divné věci? Jakože jsou divný takhle celou dobu, celý ten měsíc, nebo se ty divné věci dějou až poslední dobu? Furt se dějou. Od té doby, co přijeli, tak tady je samej chaos, nemám ani chvilku klidu. No a co třeba dělají, jako co jsou ty divné věci? Třeba dali celý jejich dům na kolečka, přestěhovali se na farmu, protože Julie měla zrovna nějakou fázi, kdy měla ráda koně a pak zase si přivezli dům zpátky. Jako na kolečkách? Ano. Ok, lidi, tohle není normální. Spala jsem třeba v 6 ráno a pak jsem se zbudila, protože tady byl neskutečný hluk. No a když se třeba podíváš do jejich oken, nedějí se tam třeba další divné věci, jako co bych třeba mohl
prověřit, protože teďka to prověřuju. Občas si pořádají fakt nějaké divné lidi večer na diskotéky. Aha, takže pořádají diskotéky, jo? Jo, No. fakt hlasité, nedá se tady spát večer ani. Už jsem nespala třeba týden. Jo a ještě poslední věc, já jsem byl tam schovaný v bazénu a oni tam mluvili o nějaké tajné místnosti a pak tam se nějak pomocí bazénu dostali do nějaké tajné místnosti jejich, nevíš co to je? Jo, to jsem si taky všimla, docela občas ráno, já vím, že by se to nemělo dělat, ale špehuji je, protože mě opravdu otravujou a chci na ně prásknout něco policajtům, protože jsou opravdu hluční a nemůžu si tady užívat svůj klid v tomto luxusním domě. A jednou ráno tak jsem se koukala na jejich dům a koukala jsem se a koukala, jak Romeo nesl Julii a pak šli do bazénu a pak se třeba o 5 hodin později vynořili zpět. Nevím, jak to dělají. Aha, lidi, tak to je dost zajímavý. No nic, sousedko, tak děkuji za nějaký info a přísahám, že do dnešní noci to zkusím nějak prověřit a říct vám nějak víc informací, jo? Dobře, děkuji. Nashledanou. Tak jo, tak ahoj. No lidi, slyšeli jste sami výpověď sousedky. Tady tenhle pár je fakt divnej. Nevím tedy, jak přitáhli barák na kolečkách a přestěhovali se na farmu, to jsem opravdu moc nepochopil, ale rozhodně to stojí za prověření. Takže já se tam zkusím dostat ještě jednou do toho baráku, ale fakt musím potají a musím se tam dostat nějakým jiným způsobem, protože teďka to bylo fakt ofous. Tak jo lidi, zase nějakou chvilku pozoru a dívejte, co tam dělají. Oni se dívají na televizi na nějaký milostný románek, to vypadá. Jsou tady všude srdíčka a musím říct, že mě napadl geniální nápad, jak se dostat k ním do baráku a nebude to už přes hlasitou garáž. Půjdu sem takhle ke zdi a zase musím být potichu. A dívejte, sem tady položím takhle žebřík. Jo, teďka už jsem u jejich zdi, takže teďka už mě můžou slyšet. A dívejte, co udělám. Ha, lidi, vidíte to? Jsem skoro neviditelný, kompletně se shoduji jak chameleon s touhle zdí a nejde mě skoro vůbec vidět. A když se podíváte, tak tuhle zeď mají i tady vevnitř. Takže bych se tady mohl zamaskovat a poslouchat, co říkají. Ale musím fakt potichu, protože teďka už jsou fakt kousek ode mě. Jsou ve stejné místnosti jak já, tak jdeme na to. Ale a viděl si to, že ty holky plavou a utopily se. To je fakt hustý. Že jo, ale jako vidím to po druhé v životě. Jsem tady lidi. Já miluju tyhle ty milostné romány a zároveň krvelečné, co ty na to? Mně taky se líbí. Měl jsme si vzít popcorn. Tak což bych ti ho šel připravit? Klidně. Tak, vezmu si tady pytlík s popcornem, kdy pak máme tu mikrovlnku. Už z toho, jak jsme se furt stěhovali, si nedokážu zapamatovat, kde ji máme. Jo, tady je. Tak, teďka tady dáme pytlík, mrtvou opici a ještě mládě hrocha, aby to mělo nějakou pořádnou chuť. Tak, zabírám a už stačí jenom počkat. Lásko, už je popcorn hotovej. A už ho nesu, to je fakt dobré. Tady máš. Již děkuju. Tak jo lidi, dostal jsem nápad, že bych se mohl zkusit přiblížit ještě blíž, abych je lépe slyšel, co říkají a třeba taky viděl, na co se dívají na televizi, ale musím fakt brutálně nenápadně, tak jdeme na to. To lásko, pamatuješ si na koníka Šemínka? Pamatuju až moc dobře. Nechtěla bys jít naštívit zbytky z jeho guláše? A třeba bychom si mohli zajít i pro kůži a ušít si z ní oblečení. A nebudou prošlé ty guláše. Nemyslím si. Ty pamatuješ si, jak jsme dříve dělali takový ty stejky dobrý? Ty to bylo fakt němozný. Jo, pamatuju, byly fakt němozný. Mac. Měli bychom zase rozjet nějaký biznis, aby jsme mohli prodávat to maso. A nejlepší nápad podle mě by byl, kdybychom se tam stavili zítra ráno. Co ty na to? Jo, to je dobrý nápad. Dobře. Tak jo lidi, já myslím, že jsem toho slyšel hodně. Sousedka se zmiňovala o nějaké farmě, a oni že nějaký koní maso, nebo co to říkali, koní kůži. To znamená, já myslím, že teďka musíme jít i hned na farmu se podívat, co to tam je. A třeba najdeme k tomu i nějakou souvislost k té skryté místnosti, o které mluví. Jdeme se podívat na farmu lidi. Tak jo lidi, já už teda jedu na farmu a asi měla sousedka pravdu, protože skutečně tady nějaký barák je. OK, to hned u farmy a myslím, že myslela tohle, protože tady v tom stáji nic není, ale tady je nějaký barák. Doufám, že tady nikdo nebude, takže musím být potichu. A cítím tady fakt jako nějaký mega divný zápach. OK, to je dost divný. Podívám se nejdřív na zahradu. Lidi, vidíte to? Tady nějaká krev. Oh, co to je?
Tady je kůň? OK, fuj, tady to hrozně moc smrdí, já jdu pryč. A proč je kůň sakra v bazénu? To byl lidi nějaký mrtvej kůň asi. OK, jdeme se podívat dovnitř, protože tam se trošku bojím, co tam bude. OK, dveřmi se nedostanu, protože jsou zamčený a já je nemůžu otevřít. Všiml jsem si, že tady je otevřená garáž, možná přes garáž, jo, a jsem tady vevnitř. Tak jo, tady to hrozně smrdí, tak tohle bych nejraději zavřel, ale to asi nejde, takže jdeme radši se podívat do druhého patra rychle. A tohle vypadá celkem normálně, celkem prázdně, tady krb, normálně televize, tady asi jakoby nic zajímavého není. A co ve třetím patře? OK, tady taky nic, to je taky normální. A tady, vidíte to lidi, tady nějaký vzkaz na posteli, já se jdu přečíst. Ahoj miláčku, vyrobil jsem ti tvoji oblíbenou kabelku z koní kůže, najdeš ji v naší skryté místnosti v bazénu. Doufám, že se ti bude líbit. Romeo, lidi, to si děláte srandu. Jakou nějakou kabelku z koní kůže. OK, já se dost bojím, protože tenhle pár je mega divnej. A už teda aspoň víme, teďka díky tomuto vzkazu máme prozrazený, jakou tu skrytou místnost mají na mysli a kde ji najdeme. To byla celou dobu ta skrytá místnost v bazénu, pár metrů ode mě. Tak lidi, pokud si myslíte, že tam bude něco mega divného, tak můžete dát určitě like a odběr a jdeme se tam podívat. Tak jo, tudy zase nemůžu, nebo možná se tady prorvu, jo, jsem tady malou škvírou. A jdeme se teda podívat k Romeovi a Julii do baráku zase, do té skryté místnosti. Doufám, že tady neměli kamery na té farmě a neviděli tak o mě, že jsem se tam byl podívat. Kdyby jo, tak to už je konec a nevím, co by se dělo. Tak jo, už jsem zase u nich a vypadá to lidi, že to tady je úplně prázdný, tyjo. Takže já bych toho mohl využít a rychle se tam podívat. Je dokonce odemčeno. To znamená, že nikdo nezamykal lidi. Tak jo, jdeme sem se podívat a nikdo tu není, je tady fakt ticho, je tady úplně prázdno a jdeme se podívat do toho bazénu. No a tady lidi někde mají asi tu skrytou místnost, tak já to tady budu plavat a jo, lidi, vidíte to, tady opravdu je něco skrytýho, tak já se tam jdu podívat za 3, 2, 1. Lidi, to ne, to nemyslíte vážně.